Tak vítejte zpátky, přátelé. Už se to blíží, už máme pouhých 9 hodin do odchodu do práce. Tahle Lena Cuky už se vyspala po náročném dni. Nicméně, mohla bys zkusit zavolat tadyhle? Máme 10:30, snad není tak pozdě. Mohl by být ještě zůr, aby jsme si trošku zvýšili přátelství. Doufám, že to nebude vadit, že navazujeme takovýhle vztah se spolupracovníkem. Tak tady za 9 hodin. Vyrazte do práce, naplno se věnujte lékařské profesi. No, to jsem celá zvědavá, co to bude. Pojď si něco přečíst. Jo, a to bych chtěla nakreslit matematický diagram, tak pojď na věc. Tady tahle jde za 9 hodin a tady už za 8, to znamená, že tentokrát půjde na Cuky do práce sama. A my se budeme teda, jak chtěli, plně věnovat profesi, nebo jak to tam bylo psáno. Z toho, co jsem viděla, teda, no, uvidíme. Schválně, co dostanu za úkol. Prodáme sběrateli. Tak, pojď se najíst, aby si tam pak nehonila jídlo místo práce. Aha, tam toho moc teda nebylo už v té sklenici, dobře. Tak si pojď dojíst ty vajíčka. Od 7 do 3, pěkná pracovní doba. Pěkná, pěkná. Příjemný telefonický rozhovor, Na dobré vlně. Tam to vypadá dobře. Já třeba budu mít mnohem podobný štěstí. Třeba taky někoho objeví v práci. Tak pojď se rozprchovat a pojď spát, až jsi úplně... Máš co největší výdrž, tak seším ve všech ohledech. Kam ty jsi se vydala? Cvičit, jo, to klidně můžeš. Jen si klidně zacvič. Skoč si na záchod taky. Ta společenskost je opravdu nízká. Se taky pojď najíst. Mohla bych ji zatím zkusit poslat na ty ryby. I když ona bych potřebovala spíš spát teď, než co jiného. Tak šup, šup. Počkej, to jsi tam mohla rovno vrazit i ten talíř, ne? Tak. Moment, kontrola zahrady. Jú, pane. Jo, tebe potřebovali zalit. Co nám čas rozběh. Dobře, vstávej. To sice není tvůj obor. No a musí za hodinu do práce, výborně. Krajinka, malovat podle předlohy. Pop art, nakresli malou pop artovou tu. Ty vstáň a pojď se postarat o zahradu, zalít. Odplelit. Výborně. Mě ještě napadlo, jak bych to mohla upravit tady tu zahrádku trošku jinak, ale to udělám asi, až se vrátím z práce, už je 3:15, takže to bych nestihla teď už tady něco měnit. Škoda, že ty kytky nemají trošku víc propracovaný, aby nevypadaly tak hrozně stejně. Tak můžem vyrazit společně. Chvíle přichází.
tý jsem osobně ještě nebyla, takže si nejdřív pěkně prohlídnu, co tam máme v té naší nemocnici. Ta se jmenovala Hořčičná nemocnice. Mě zajímalo, jestli když bych měla třeba ještě někoho jiného, kdo by šel do nemocnice, jestli by se jmenovala jinak ta nemocnice, to asi ne. Vidíme. Tak, šup, šup. No, prosím. Noemi se dala na veledůležitou a uspokojivou kariéru. Vítejte ve světě medicíny. Uspokojivá kariéra. No. Jelikož je tady nová, musí se seznámit s pracovištěm, kolegy a úkoly s pílí, odhodláním a chutí pomáhat ostatním simíkům, to Noemi časem dotáhne daleko. Pěkný oblečení. Tak ukažte tu naší nemocnici. Nemocnice. Já vidím polikliniku, teda já nevidím žádný jako lůžkový. Já vidím samý ambulance. Dobře, nevadí. Co jsme dostali za úkol? Pozdravit dva spolupracovníky a donést pacientovi na vyšetřovacím lehátku jídlo. Ještě jsem neviděla, že by někdo se cpal na vyšetřovacím lehátku, teda to by mě doktor opravdu nepoděkoval. Dobře. Pozdravit dva spolupracovníky. Tak tady máme zdravotní bratr. Cože? Není to ten z toho parku? Z Kořidopole. Jak se jmenoval tam ten? Přátelské představení. Dobrý den. Čau, a nepůjdeš na kafe? Já raději hraju hry. Ale jak je starý, tak je akční. Já jsem totiž zaměřený na počítače. Já zase ráda maluju. Oh, yes. Teda co to je? Tady jsou sami důchodci. A tam je nějaká doktorka. Anna Plešáko. Dobrý den. Čau. Nešla bys na toasty? To by taky furt jenom žrala. Ne, já bych se radši šla lehnout. Už jsem tady 12 hodin. Zeptat se spolupracovníka, jak se má. Dobře. Předstírat vyhození? Jako moje vyhození nebo jeho vyhození? Já jsem tady četla předstírat pracovní morálku. Zeptat se, jak se má. Chlubit se rodinou ještě nemáme čím. Probírat klepy o románcích na pracovišti. No ty seš dobrá. Tady zeptat se, jak se má. Jak se máš, Pavlo? Jsi Pavlo, viď? Jo. A dík za odpověď. Dát si mezi léčením pacientům něco malého k snědku. Já už jsem někoho léčila, jsem si nevšimla. Čekaj, tady se musíme seznámit s lékařem, to nejde jinak. Recepční než bejt. Moment. Taky to nemohl být pan doktor. Tak co bude? Ani doktorko. Čau, nešla bys na toasty. Ne, já taky radši ráda. Taky radši hraju hry. Jsem zaměřená na počítače. Ty to táhnou spolu určitě. Probírat práci se spolupracovníkem. Probírat práci. Tak paní doktorko, tak mě můžete zaúkolovat něčím jiným než takovýhle bláboli. Tak nemáte nějaký rozpis práce? Potřebovala bych, abych věděla, co mám dělat. Nějaký harmonogram. Můžeš tady uklidit. Že bych vysávala v nemocnici, co se mi ještě nestalo teda. Ale má pravdu, čurbes tady je. Dobře. Takže teda doneseme nějakému pacientovi to jídlo teda, no. Tady už někdo stojí. Tady nějaká malá infuze. To si musím prohlídnout. To velice zajímavý infuze mají v tom, v Americe, to nevím jak. Mají asi nějaký jednosetový. No nevím. Tak kde je to tady? Hana Janošťáková. Dané jídlo. Tak pojď.
Máme to v popisu práce. Vidíš, to mě napadá. Tohle je... No, tak ty to docela občírali, já nemám žádnou pracovní náplň de facto popsanou. No to jsem teda ještě opravdu neviděla. Ale dobře. Hledat lékařské články na internetu? V pracovní době to máš dělat, vezme volno, děvče zlatý. Ale teda dobře, no když to po tobě vyžadujou. Hledat lékařské články ve zdravotnické publikaci. A dát si něco malého, no dobře, no tak. Nevím, jestli to na mezi léčením, ale něco k snědku si teda dáme. Trošku nějaký ten hlad by tam byl. Koupit svačinu. Limošku, dáme si sladké pečivo. Už je celá soustředěna. Nastudovaná lékařská publikace, to je frajerka. Stihla rychle. Přečetla si o nejnovějších lékařských objevech. Získala nadšení pro svou kariéru, no. Ježiš, to je nám tam nějaká... Co se děje? Samo, jsi si... Opuštěná malá, no jo. Tak ty si teda dělej něco. Ustlat. No, konečně taky nějaká skutečná práce. To je pečivo. No, asi nějaká roláda. To je provokace, ty běhací pásy tady? Nebo to má být na tu ergometrii, na zjišťování funkce srdce, doufám, ve vašem zájmu to druhý, že je to tak. Tak něco jsme zlábli, tak pojď na záchod. A pak půjdeme ustlat. Akorát, že všude ustláno. Akorát tam, kde se sedí, a není ustláno všude, výborně. Uvnitř studené, mají špatnou mikrovlnku. Tak. Dát si šálek kávy, ježiši, co to... To by takhle nešlo, holka zlatá, to by se nic neudělalo, furt jenom nějaký jídlo nebo pití, to ne teda. Ta jsem frajerka, ustlala jsem papír na vyšetřovacím lůžku. Povídat si s pacientem, tak jo. Tak jdem za tou holkou. Atlaské představení, ještě jsme se pořádně ani nepředstavili. Potřebovala bych nějaký kapesníčky. Čau, čau. Čau, já jsem Hana. Mám úpal ze slunce. Dá si šálek ještě ustlat? Co bych ještě stlala, když mi tam všichni zasedí? To už asi nebude, hele. Už máme obsazeno. Tak počkej, tak ještě si mám teda tady zase popovídat. To je furt jenom samý krafání a práce žádná. Řekněte vtip o spolupracovnicích. Přátelské. Podělit se o nápady. Víš, že se těžko z tele postel, když tam na ní někdo sedí? To jsem myslela vážně, to neměl bych vtip, že se mi tak vysmála. Tak ještě musíme, kde máme toho bratra, ten tady stojí jak tvrdý i. Probíral logické hádanky. Probírá teorii barev, no tak. Tady je všeobecně teda morálka jako nějaká uvolněná, tak proč bychom si neprobrali teorii barev. Stěžovat si spolupracovníkovi na práci. No to jsem tady už jednou udělala a vysmáli se mi. Stěžovat si na práci, no ty jsi dobrá. První den v práci je hnedka krafe. Hnedka nadává. Málo souhlasí se mnou. Tak asi jsem zapadla.
No a kde je nějaká ta péče o ty lidi, krucifix, to je furt jenom dát si nějaký jídlo, dát si pití. Akorát jsem ustlala postel. Ještě to mu se nedá říkat ani ustlání, to se jenom přetočí papír a je tam novej. Léčit pacienta. Veselé imitovat skupinové přátelské. Co se ještě u nich dá dělat? Vyšetřit pacienta. Probírat celkový zdravotní stav, měřit teplotu. Už byla učena diagnóza. Povídat si. Ježiši, to budeme furt celý den jenom něco mlet. Nechci je poslat jako pryč, aby náhodou neodešli úplně z domova a neměla nějaký průser. Jenom protože jsem chtěla ustlat postel. Zeptat se na plat, paní doktorko. Kolik vám to vynáší, paní doktorko, tahle ta práce? Já si můžu zpívat. Takže máte úsměv na rtech. Ještě jedna hodina. Zeptá se spolupracovníka, jak se má. No. Hele. Holka vstala. Jdu ustlat. Utíkej. A jsi ještě k něčemu platná. Tak. Povídat si s pacientem. Opět. Což to nevadí. Přátelské. Podělit se o nápady. To nevím, co měla za nápad se šatníkem teda. Zase ustlat. To je veškerá moje náplň asi pracovní. Rovnat papír na lůžku. Zeptáte spolupracovníka, jak se má. OK, tak ještě ať si trošku teda zvýšíme. Tohle to. Ale nechci poznat nějakého tady bratra. Já chci ptat se, jak se má. Tak. Je pracovní tempo, ty brďo, furt jenom někde sedí. Probírat práci. 35 minut, ale pojď, ještě máme půl hodiny na to, aby jsme si povídali. Víkes. Probírat práci, tak pojď. Kam jdeš? Došly mi slova. Tak znova. Pozvat k pozorování mraků, to musím jednou v práci zkusit. Co mi na to řeknu? Sedmnáct minut. No, to jsme tady toho teda moc nezakázali. To hlášení. Analyzovat flóru, krystaly, kovy, prvky vesmírné horniny? What? V nemocnici? To je tohle. Kalibrovat rentgenový snímek, a to je rentgen. Odvedla úžasnou práci, tyjo, to tak skvěle stele, že to ještě nikdo neviděl. No postupně času, až se bude nějaký to povyšování udít, tak se budou samozřejmě otevírat nové možnosti, nové interakce a tak. Takže na to jsem rovněž zvědavá. Zatím teda se moc tam toho dělat nedá v té práci. Vydělala $188. Fajn. To bychom si mohli už dovolit omítnout, ne? Už se vidím, jak přijdu z práce a hnedka začnu nahazovat barák, to bych fakt chtěla vidět. No, ale to není špatný. I on to takhle dokonce i sám pochopí, kde jsou rohy. Šikovný.
Musí být, protože musí být použito na stěny. No a to není stěna, nebo co? Co to podle tebe teda je, když to není stěna? No proto. Tak. Tak. Výborně. Tak jak jsme na tom? Za jak dlouho ty se vrátíš? Ale už to tady konečně odbíhá, to předtím byla nějaká chyba. V pět až? Dobrá. Tak tohle prodáme. Tak si zatím uklid knížky a pak si něco přečti. Já takhle zase budu koukat, jestli nejde někdo okolo, ale jak by chudinka mala pikantní drop. Já myslela, jak tam bylo to srdíčko s tou lupou, že někoho chce najít a ono to bylo nějaký drby akorát. Tak nic. Zase samý ženský. No ale tak aspoň nějakou tu kamošku by si mohla každá najít, teda když už. Pan Polšťák, Willem Hoc, mladý dospělý. Tak to by relativně mohlo ujít. Pus knížku, vyběhni. Dělej. No. Ahoj, Willeme. Jakou máš postel? Doufám, že v ní nemáš bordel. Tak, zatím si pozdějte, já obstarám tady. Tak, pěkně nabaštit. Na záchod, pak by si mohla zavolat toho z té práce. Tak, ukaž. Poznat. Ukaž se, co by si tak pěkně uměl. Hele, tady zase někdo jde. To další? Tady si vyhrnuli pošťáci. Pošťáci útočí. A tak to je hezčí teda tenhle. Dobrák, ono to je sympatické. Rozradostný den. Probírat zájmy. Vždyť bylo fajn? Ježiš, nenažranec a miluje přírodu. Nenažranec. Čekej, a tu práci? Tady se dá dělat pošťák? To jsou ty nějaký MPCčko, ne? Nebo co? O tom nevím, že by se dal dělat pošťák. Pošta a balíčky SRO. To jsou teda věc. Ale tak nevypadá to úplně špatně. Dramatické. Zeptat se, jestli někoho má. Ve dvojce tam to bylo pěkně udělané, že člověk to moc prostě neovlivnil, jestli se jim budou líbit, je nezadaný, je to dobrý. Vždycky se tam objevily blesky, jak moc byly přitahovaný vzájemně. A člověk se mohl snažit, jak chtěl, a někdo ho prostě nepřitahoval. A basta. Co ty? Ty jsi tady celá úplně utahaná. Pojď si lehnout. Nezřívnout. Jdi na tvrdo spát, ty troubo. Kam jdeš? No, tady nechá stát. Klidně zkažené jídlo. Ježišmar, ještě musím předtím uvařit. Budeš? Počkej. Je tady, pojď dovnitř, jdeš dovnitř, tak je to dobrý. Příjemný rozhovor, hele, jde sám. Vařit nachos se salsou. Tak, a já jsem se chtěla podívat. Za 13 hodin jdeme znova do nemocnice, výborně. Tak, pěkně se u nás posaď. Chtělo by to pustit si nějakou hudbu.
Takhle slyším akorát bzučet mouchy. Plevelit. Tak až vstane, tak si pak bude muset pověnovat zahrádce. Ona to trošku otročí, pak ta zahrada, ještě má člověk nějakou větší. No, ty se předvádíš teda. Měla by si přečíst v knížkách, jak se vaří. Tak šup. Tak. Sestřička s pošťákem, to je zajímavá kombinace. Dobře, takže tady se asi pro tenhle záznam rozloučíme. Každá z děvčat má nakouknuto na jeden případný vztah, že by se mohl možná rozvinout. A hlavně jsme si zkusili už i tu nemocnici. Do ní půjdu za 11 hodin a tahle má ty tři dny volno. Výborně, takže se budeme moct naplno věnovat nemocnici. To bychom mu ještě mohli probírat zájmy. Zajímavé je, že tak rychle poznala všechny ty jeho vlastnosti teda. Tak hlavně je, že je nezadaný. Pozvat ke společnému pozorování hvězd. Oh yes. Oba dva ještě v pracovním munduru. No. Výborně. Inspirovaná osvětlení hvězdami. No jo, je romantika. Potřebuje se přece jenom k někomu takhle. Přitulit by to chtělo, a to tady nejde. Nevadí. Romantické vztahy budeme rozvíjet až v příštím díle. Takže díky, doufám, že se vám díl líbil a zatím čau.